Dobrý den, přátelé. Venku se dělá hezky, doufám, že i vy se máte hezky a že mi dovolíte, abych vás pozval na naši březnovou sérii. George Miller, velký hrdina víry, který se za svého života postaral o více než 10 000 sirotků a založil více než 100 škol, řekl: síla vašeho duchovního života je přímo úměrná tomu, jak velké místo ve vašem životě a ve vašich myšlenkách věnujete Bibli. V naší březnové sérii se budeme zabývat nejenom Biblí, ale i dalšími formami Božího slova a tím, jak zásadním způsobem může změnit náš život. A proto nezapomeňte, každou neděli v 10 dopoledne, v 5 odpoledne na Líše Crowd Café. Budeme se těšit.